Čau všichni, vítám vás u videa, kde si ukážeme několik nejlepších cest, jak si rychle zlepšit aim v roce 2020. Samozřejmě, když jenom hrajete třeba matchmaking, váš aim se vám zlepšuje taky, ale o hodně pomaleji, než když ten aim aktivně trénujete. Já jsem takovýhle video ještě nedělal, ale spousta z vás si o to psala a jelikož teď je v Counter-Strikeu hodně nových hráčů, tak si myslím, že je ideální příležitost na to nějaký takovýhle video udělat. Nemusíte se bát, tyhle ty metody tréninku jsem nevymyslel já, ale jsou to osvědčené metody, které doporučují i profesionální hráči v různých rozhovorech. První metoda tréninku vašeho aimu je na komunitní mapě Aimbots, takže si tady dáme mapy z workshopu, no a ta mapa se jmenuje Aimbots potržítko training. Pokud ji tu náhodou nemáte, tak si otevřete workshop, sem si napište Aimbots training, no a tady si jenom takhle přidejte tím, že tady kliknete na plus. Na téhle mapě můžete jenom takhle stát a vantapovat ty boty, ale většina lidí se shoduje, že to je relativně k ničemu, protože v zápase taky jenom nestojíte na místě a nevantapujete všechny. Samozřejmě tady je spousta efektivních metod, co můžete dělat. Za mě je asi nejlepší, že si vypnete takhle tři tady ty strany. Tři tyhle ty strany se vám takhle zavřou. Potom zrušíte tuhle tu stěnu tímhletím, abyste mohli jít mezi ty boty. Taky nemusíte takhle stát na místě a vantapovat je. To taky v reálném zápase neděláte. Snažte se simulovat vlastně ten reálný zápas, takže choďte u toho. A snažte si ty boty tak nějak spíš sprayem zabíjet, protože když takhle budete všechny vantapovat, tak vám to nějak moc extra nedá. Snažte se spíš takhle chodit mezi těma botama, za každým tím killem udělat pár těch kroků, ať si taky zvykáte a učíte se zastavovat s tím AKčkem. Je to daleko efektivnější, než budete jenom stát na místě a vantapovat ty boty. Tohle to můžete dělat třeba 5-10 minut i předtím, než jdete hrát nějaký kompetitivní zápas, aspoň si tím hezky rozebijete ruku, no a pak se vám ty hlavy v tom zápase budou i líp trefovat. Další možnou a za mě asi nejefektivnější metodou tréninku aimu je komunitní free for all deathmatch. Tady si klikněte na komunitní servery, sem napište třeba Warmup, FFA, něco takového. Asi si to většinou musíte refreshnout, protože ono se to moc neukazuje. No a tady si musíte akorát najít nějaký server, kde je místo. Takže třeba bych se mohl připojit sem, Warmup server Inferno 1823. Nebo třeba taky další možností, kam můžete jít, je TomTee Deathmatch. Mezi výhody deathmatche patří, že hrajete proti reálným hráčům, kteří mají reálný movement. Přeci jenom hráči a boti se v té hře hejbou trošku jinak. Velká nevýhoda free for all deathmatche ale je, že je to dost náročný na váš počítač, takže pokud máte třeba horší počítač, bude se vám to pravděpodobně sekat. Pokud hrajete deathmatch, zkuste jen tak bezmyšlenkovitě neběhat, ale tak nějak zase trošku simulovat ten reálný kompetitivní zápas. Takže snažte se si kontrolovat různé pozičky, kde ty hráči můžou být, i si tím cvičíte váš crosshair placement. Pokud se budete někde schovávat a zabíjet všechny dozad, nebo jen tak bezmyšlenkovitě někde pobíhat, moc se toho nenaučíte. Třeba já teď hraju headshot only, takže nějaký hity do těla se vůbec nezapočítávají. Je to trochu těžší ty protihráče zabíjet v tom, že musíte vždycky trefit tu hlavu, no ale jak se říká, těžko na cvičišti, lehko na bojišti, takže potom pro vás bude zase jednodušší ty protihráče zabíjet. Pokud vám ten deathmatch třeba ze začátku moc nepůjde, budete hodně umírat, budete mít špatný KD, vůbec se tím neznepokojujte, důležitý je trénovat. Naučíte se daleko víc, když ten deathmatch budete hrát správně a mít špatný KD, než když budete někde kempit a mít KD 5. No a takovou třetí dobrou alternativou na trénink vašeho aimu jsou wipeback mapy. Tyhle mapy určitě doporučuju všem, kteří třeba na deathmatchi mají málo FPS, ale přesto by se v tom aimu nějak chtěli trochu zlepšit. Můžete si tady vybrat jakoukoliv mapu chcete, Inferno, Overpass, Train, Mirage, všechny možné mapy a na té mapě trénovat aim vlastně z různých poziček. Teď jsem na Wipeback Mirage, kromě aimu tady můžete trénovat třeba smoky, molotovy, flashe, spousta věcí na téhle mapě, no ale v tomhletom videu se teda zaměřujeme na ten aim. A vezmete si tady asi pravděpodobně AKčko nebo Mku, s čím chcete trénovat, vyberete si tady kolik botů chcete zabít a už vás to takhle automaticky tady hodí. A vlastně tohle spočívá v tom, že tady na vás takhle chodí boti a vy je musíte zabíjet. Je to taková dobrá alternativa, když třeba nemůžete hrát deathmatch kvůli tím FPSkům, nebo třeba máte špatný internet, no ale přesto nějakým způsobem chcete trénovat. Nemusíte hrát jenom na A-sajtu, když tady dám třeba dvojku, tak mě to hodí na mid. A zase můžu trénovat tady pozičky z midu. Zase doporučuji trošku se u toho hejbat, ale třeba po každých pár killech se můžete schovat za ten box, protože v reálném kompetitivním zápase taky jenom nestojíte na místě a zase s tím si simulujete vlastně ty reální situace. Ještě takhle na závěr bych chtěl říct, že hlavním předpokladem ke zlepšení aimu je vytrvalost. Ideálně si udělat nějakou rutinu, kterou budete dělat řekněme každý den předtím, než budete hrát kompetitivní zápas. Pokud se chcete jenom tak rychle rozehrát, případně si rozcvičit ruku a potom jít hrát kompetitivní zápas, doporučuji tu první metru, kterou jsem ukázal, tak nějak 5-10 minut, to na varma by mělo stačit. No a na nějaký zlepšení teda doporučuji deathmatch a nebo případně alternativu tu třetí možnost, kterou jsem ukazoval, ty wipeback mapy. Ale ještě jednou, nečekejte, že když si jednou zahrajete deathmatch, že z vás najednou bude screen.
Každopádně určitě nějakým aktivním tréninkem toho aimu se zlepšíte daleko rychleji, než když jenom budete hrát kompetitivní zápasy. Pokud mě nesledujete na Instagramu, určitě budu rád, když mi tam dáte follow, dávám tam různý povedený klipy z CSka. Tak jo, to bude teda pro dnešní video všechno, mějte se hezky a čau čau.